Hezké ráno, dámy a pánové, dnes je středa 30. června a od mikrofonu vás za společnost x Broker zdraví Jaroslav Brichta. Včerejší sánce na trzích byla jedna z těch, řekněme, nudnějších. Těch fundamentů se až tak moc nebylo, když pár zajímavých, pár zajímavých věcí se tam vyskytlo, že se tomu dostaneme. Ale když se podíváme na ten vývoj na indexech, tak z toho bychom nepoznali, že se něco, něco zásadního dělo, protože opravdu ty změny byly minimální. Dow Jones, S&P 500 v podstatě beze změny, Nasdaq nějaké desetinky. Evropa na tom byla trochu lépe v některých případech, tak se nám dostlo o necelý 91%, ale jinak i ty volume, když se podíváte v Evropě, byly v nějakou čtvrtinu nebo pětinu pod tím 30 denním průměrem a v podstatě v Americe taky ty průměry byly nižší, až možná na ten, Němec, na ten, na ten na technologický DAX. Když se mrtneme na SP 500 sektorově, tak samozřejmě ani tady žádné velké změny se nekonaly. V podstatě žádný sektor nerostl více než procento, a jediný sektor který více než procento ztrácel. Byly utilities a jednotlivé společnosti, ještě jestli jsme tam třeba neměli nějaké větší změny, Morgan Stanley, Silenx, AMD, mezi těmi nejvíce rostoucími, eBay, Nike. Qualcomm a některé další společnosti, a mezi těmi nejvíce ztrátovými. Uh, Viacom tam máme City Group a Consolidated Edison, Wells Fargo a další. Takže tolik těm nejvíce ztrátovým. Co se týče nějakých nových fundamentů, tak. Uh, Jednak, řekněme, tomu lehce pozitivnímu sentimentu možná částečně pomohlo to, že Moderna včera zahlásila, že ta její vakcína je účinná i vůči té delta variantě koronaviru, což mimo jiné způsobilo to, že akce Moderny včera přidaly nějakých 5% a vyhouply se na další all-time high ten příběh této společnosti je opravdu naprosto fascinující. A to byla velmi zajímavá akce už před covidem a tady jenom potvrdili, jak, jak jsou dobří a schopní a díky tomu, že tu vakcínu vytvořili, tak prostě najednou z firmy, která měla, měla byla, v podstatě, oni neměli žádný lék, mám pocit, byli pořád ve vývoji spousty léků, ve ztrátě nějakých 400, 500, 700 milionů a najednou prostě z 10 miliard letos, jo, příští, příští rok 8 miliard. Jasné. Takže moderna na tom je, zdá se zatím velmi dobře. Jinak ale s nějaký další věcí, no včera jsme se dočkali pár výsledků z Ameriky, kde teda byly zveřejněny jednak ceny nemovitostí, ten case share v kompozitní index pro 20 největších měst, Rostl o 14,9 což byl největší nárůst v podstatě od doby, kdy se ten index zpracovával. Když se začal zpracovávat, to je nějaký, mám pocit, rok 2005. A uh, Core Logic Case Schiller Index, který se zpracovává od roku 1988, tak ten rostl o 14,6 což bylo taky nejvyšší tempo růstu od roku 1988. Takže jenom potvrzení toho, že uh, ten trh s bydlením prostě stále. Uh, Přestože tam vidíme nějaký útum, třeba v té poptávce, kvůli těm vysokým cenám, tak ty ceny uh, rozhodně neklesají zatím. Takže tohle, tohle je jedna věc. A druhá věc byla ta spotřebitelská důvěra v Americe, která uh, velmi příjemně překvapila z nějakých 120 revidovaných bodů nám šla na 127,3, čekalo se 118, takže uh, americký spotřebitel zdá se, uh, ve velmi slušné kondici. Um, Jinak ještě, co se týče toho trhu uh, s bydlením, jsem si tady uvědomil jednu věc. Jsem se chtěl podívat na na ty uh, hypotéky v Americe, jak to vlastně vypadá s tou fixací. Tohle je 30-letá fixace uh, hypoték v USA a ta se momentálně pohybuje na pořád velmi skoro nějakých 3,13%. Takže tohle samozřejmě tak je samozřejmě taky jeden z těch faktorů, který výrazně přispěl k tomu boomu na to zbydlení, vy se podíváte na to, kde se ty, kde se ty hypotéky pohybovaly, že třeba přelom roku 2018, 2019 nějakých 4,5%, pak FED začal snižovat, byli jsme na 3,7% a pak vyšel covid a šli jsme až na nějaký 2,8%. 2,8% na 30 letou fixaci v Americe. A no, ty jsme teda 3,15%, takže to jsou samozřejmě jako velice výhodné podmínky. No, historické minimum samozřejmě u těch, u těch hypoték. No, co to máme dál. Generální tajemník OPECu, OPEC plus včera nabádal členské země, aby byly opatrné, co se zvyšování produkce ropy týče. Důvodem jsou samozřejmě obavy z dopadu té nové vlny covidu a celkovou dopadu vlastně toho postupného mezižeání uzavírání ekonomiky, ale ale nějakých omezení cestovních, které už vidíme třeba. Na poptávku po ropě, takže tohle ropě zdá se včera i trošičku pomáhalo, i když v zápětí jsme se dozvěděli, že Rusové chtějí zvyšovat produkci a je tam, a zatímco Saudové jsou spíše proti, takže nějaký to další rozhodování bylo odloženo o jeden den. A uvidíme, jak to, jak to všechno dopadne každopádně ropa zpátky na nějakých 73,5 dolary za barel, teda co se týče VTIčka. No a ten dopad, řekněme, to omezování dopravy letecké, nějaké, zák nějaké zákazy vstupu turistů třeba z Británie a tak dále, tak to už má samozřejmě, zase, vybírá si to daň u těch cestovních kanceláří. Včera mám pocit tuj, ztratila dalších 5%, a především taky přes 5%, takže v podstatě dva dny a, a více než 10% odepsáno. S tím, že tady k tomu ještě přispěla částečně zkušenost, že oni vydali, mám pocit, nějaké konvertibilní bondy, což teoreticky zvyšuje riziko naředění stávajících akcionářů. Ale tyhle ty COVID akcie, bude zajímavé sledovat, jestli tam jestli tam bude ta korekce nějakým způsobem probíhat, třeba na nich, zatímco ty ostatní na tom budou stále docela v pohodě. Už tady nějaká korekce probíhá, zatím samozřejmě relativně malá, ale, ale ty poslední dva dny nebyly úplně, úplně vydařené, samozřejmě na, na, tom, na tom typu akcí. Takže to jsem ještě chtěl zmínit. Jinak víc toho k tomu včerejšku nemám. Když se podíváme na to, co nám včera dělal FX, tak nám lehce spevňoval americký dolar, vůči euru jsme se dostali na nějakých 1,19. Vůči Libře taky silnější, když jsme se potom dokázali trošku ještě vrátit zpátky. 1,3850 momentálně. Tohle je Japonec, kde jsme se plus minus drželi. Tohle je Kanadian, kde dolar zpevňoval. Australan, Novozelanian i na těchto dvou párech dolarů se docela dařilo a v podstatě se vracíme uh, tam, kde jsme byli, řekněme, v té polovině, no ještě úplně ne, ale, ale zdá se, že jsme se docela jako rychle vydali uh, k těm těm úrovním, tak uvidíme, jak ještě dlouho, nebo jestli budeme pokračovat, ale ta situace na dolaru vypadá docela slušně, samozřejmě vyšší ty krátké výnosy, ty dlouhé zůstávají stále stejné, trh čeká, že to bude jedna z těch dřívějších, nebo jedna z těch prvních centrálních bank, z těch větších centrálních bank, která začne zvyšovat úrokové sazby nebo nějak utahovat aspoň tu měnovou politiku, čas skrze omezování nákupu dluhopisů. Takže tohle všechno dolů pomáhá. No a komu to nepomáhá, tak jsou drahé kovy samozřejmě. Zlato, zase nějaký break tady proběhl včera, jsme na 17 z 50 dolarech. Utekli jsme z toho, z toho konzolidačního pásma, které jsme se drželi v posledních cirka dvou týdnech. No a stříbro, Uh, taky korekce, šli jsme až nějakých 25,40, teď nějakých 25,70, takže uh, tady, tady, vidíme určitou, určitou korekci. Tohle je S&P 500, tedy na maximech a DAX včera docela pěkně dokázal vyrůst, uh, na maximech ještě není, ale pomalu, ale jistě zdá se, uh, se k ním blížíme. Bitcoin moc pěkná rally včera, i když dnes ráno my jsme zase část těch zisků zlikvidovali, ale včera jsme si sáhli až na 36,5 tisíce dolarů. A Ethereum taky nějaký 2200, a teď je zase nějaký 2100. Takže nakonec to vypadá, že jsme se tady opravdu vytvořili, vytvořili to dvojité dno. Na úrovni toho low květnového to bylo, No, to byl 20, 19. 20. květen, a zatím držíme. Nadgas včera až na 3,8 dolarů. Pak jsme se tady rychle zpátky, ale tady to zatím úplně nepolevuje, tady. Momentálně 3,6, a tady se toho moc nedělo. Tak, pojďme se mrknout ještě na uh, Futures, jak to vypadá dnes ráno ale asi tam nebude nějaká úplně velká změna, no přesně tak. Amerika v podstatě bez změny proti včerejšku a Evropa je na tom podobně, takže tady se nic zásadního neodhrává a v případě toho dnešního kalendáře Máme tam CPI calls z eurozóny, může být docela zajímavé, uvidíme, jestli tam třeba nebude nějaké, nějaké vzedmutí té inflace, zatím se to neočekává, 2% byly minulé, se čeká, že 1,2%, nevím, přijde mi to, že nějaké riziko toho, že by ta inflace mohla být trošku vyšší, tady určitě je. A z dalších věcí, ADP report, práce, HDP, kanadské, čikácký PMI, rozvedené prodeje domů v Americe a zásoby ropy. Takže tohle budou asi ty nejzajímavější tak, které nás, které nás dnes čekají. Um, a to je asi ode mě všechno k tomu včerejšku a k dnešku. A pojďme se podívat na vaše dotazy, které jste mi tady nechali. Tak, ahoj, Ardo, ke včerejšímu SoFi, uh, short float 46,6%, někdo jim očividně nevěří. Uh, to jsem taky někde četl, že tam mají vysoký short float, uh, respektive short interest. No, asi ano, vidíme, jestli se ten někdo plete nebo ne. A každopádně o tom, že je ta vysoká valuace, asi netřeba moc diskutovat. A uh, já když mluvíte o zemním plynu, vidíte někdy možnost investice do firm provozující plynovody v USA a v Evropě. Uh, tak já mám pozici v tom Kinder Morgan, To Jsme tady řešili další dobu, i když jako uh, ono určitý dopad těch vyšších cen plynu tam je, ale oni uh, mají velkou část uh, té vlastně té distribuce, respektive těch příjmů nezávislých na, na cenách, takže samozřejmě částečně to pomáhá, ale ten efekt tam asi není tak velký, jak jak by třeba mnozí očekávali. Jinak mě to zajímá čistě jako taky z toho hlediska, že jednak teda mám nějakou pozici v tom, v tom keldujanu samozřejmě čím větší spread mezi tím americkým a evropským a azijským benchmarkem tak tím lépe pro ně a taky mám ještě nějakou pořád pozici v těch těžarech uhlí a samozřejmě zemní plyn uhlí jsou částečně substituty, když je příliš drahý zemní plyn, tak můžou zase některé, některé elektrárny přecházet více na to uhlí. Takže jsem zvědavý, kdy se to tam nějaký způsob začne projevovat a jestli se to začne projevovat, jak případně, jestli třeba nebudeme vysvět nějakého růstu exportu uhlí do Evropy nebo do Asie, z Ameriky, to by taky pomohlo, takže to jsou důvody, proč to sledu. Um, <koh> a vypadá to, že teda země plyn docela pěkně, no. uvidíme, jak, jak, kam až bude schopen vystoupat. Říká, tam by, tam by těm se nám strašně Pomohlo to, kdyby opravdu byla nějaká, nějaké ostřejší léto, eventuálně zima. A v Americe už teda jsou ty vedra, mám pocit, tam na západě, na tom severozápadě, se tam je nějaká jako vlna, dost jako silná veder, takže vidíme. Tak, dobrý den, Jardo, Core Civic prodali tři nemovitosti v hodnotě 326 milionů dolarů, které nakupovali v hodnotě, teda, které nakupovali v roce 2018 v hodnotě 293 milionů. Použité peníze z prodeje půjdou na umoření dluhu. Vnímáte to za pozitivní danou zprávu, i když jsem očekával při dnešních cenách nemovitostí v podstatě lepší tržní cenu prodeje. Um, tak já to nevidím nějak úplně negativně. Rozhodně ta cena, jo, samozřejmě ty ceny rostly především ceny domů. No, a ceny tady těchto těch zařízení, obzvlášť s tím COVIDem, že jo, tak asi nějak dramaticky nevyrostly, ale drželi to tři roky, mají tam nějaký 10% zisk, možná i trošku více. Takže proč ne, to mi přijde jako pozitivní. A obecně jakýkoliv prodej majetku za účelem snížení dluhu, eventuálně. Leasing, to je pro najatí majetku někomu, tak já hodnotím rozhodně pozitivně. Jo. To jsou v podstatě ideální varianty. Jo. Jo, na tom z toho prodeje umožují dluh, samozřejmě, navíc, teda, eh, získávají nějaké peníze navíc, plus ještě eh, pokud pronajímají, tak tam mají vyšší marže u těch pronájmů, Takže cokoliv z těch letě zpráv, já osobně hodnotím rozhodně velmi pozitivně. A jinak uh, oni mají na knihách majetky samozřejmě i z mnohem, jako z let, mnohem více dozadu. No. Uh, a tam ten rozdíl nový, určitě bude jako výrazně větší než to, co je zaknihováno uh, Ve účetně. Tak ahoj, mluvilo se tady o krypto, držet peněžence a tak dále, všechno jasné. Někdo ale napsal, že by bylo lepší nějaké ETF kvůli daním. Velké mě to zaujalo a nemůžu to nikde najít. Na Slovensku je bohužel 21% daň plus 16% zdravotní odvod. To se zase netýká úplně investic. Naopak při akcích je časový test pouze jeden rok, takže e, nějaká logika a matematika tam je. E, víte o nějakém krypto ETF nebo něco podobného? Dík Marian. Mariane, zkuste se podívat na ten Grail, Scale um, Bitcoin Trust. Grailscale. Jo, GBTC, Ono to není úplně ETF, funguje to trošku jinak. Um, občas je tam premium, občas ne, vůči tomu Bitcoinu, ale nějakou docela to korelaci to drží. se podíváte na. Jo. A tohle může být jeden z těch nástrojů. To je, mám pocit kanada. kanada. Ne, to je US, jo. <těk> Takže třeba tohle, na tohle se mrkněte. Tak, dobrý den, Nardo, tak už mi je to taky maže dotazy. Můj chytrácký screen, screener mi vyhodnotil akci Seneca Foods jako zajímavou konzervují zeleninu a ovoce, mají teď jednorázově nerealistické price earnings. Můžeme krátce nahlédnout na čísla v Bloombergu, prosím. Můžeme, Honzo, každopádně tady Jarda k tomu napsal, já jsem se na to taky včera tak trošku díval, a Jarda tady napsal moc pěkný koment, pod který já se v podstatě podepisuju, on si udělal ještě trošku větší research než já. Ale když tak si to přečtěte, já se tady naprostý souhlasním a jenom takový můj rychlý koment k tomu, jak to byl ten ticker Seneca Foods. Tak. Oni mají samozřejmě jednorázové vysoké zisky díky asi tomu, že jim tady díky covidu hodně vzostly marže. Takže ten Price earnings je určitě um, neudržitelný do těch dalších let. Uh, když se podíváme historicky, um, ty tržby, respektive zisky, jsou dost volatilní. Um, je to hodně konkurenční odvětví, takže. Pardon, teď jsem si bouchl do mikrofonu. Je to hodně konkurenční odvětví, takže asi čas od času ale je tam nějaký větší tlak na marže, um, což není úplně fajn. Takže prostě, když se podíváte dozadu na ty jednotlivé roky, 11 milionů, 10, 60, 17, 7, minus 32, 46. A uh, jo, dost cyklická záležitost, co je určitě fajn, když se podívám na ty čtvrtletní. Těch ročních to nemám, každopádně v těch čtvrtletních reportech jde vidět, že díky tomu, jak se jim teď hodně zadařilo, tak snížili dluh. To znamená, ten dluh momentálně mají nějakých 169 milionů uh, dolarů, Uh, což je určitě pozitivní, ale řekněme, že uh, vzhledem tu market capu, který momentálně je nějaký 450 milionů, 460, uh, kdyby dělali těch 40 milionů, uh, což není úplně jisté, zdaleka jisté, tam to bude spíše, bych si typnul trochu méně, tak jsme pořád v nějakém desetinásobku při hodně historicky cyklickém sektoru, duch tam nějaký taky je, mm, Moc mě, to, moc mě to nezaujalo, musím říct. Jo, je tam prý nějaký uh, vysoký insider, podíl, jak tam psal Jada, což je docela fajn. Ale myslím si, že takovýhle firem najde to spoustu. No ten screen vás asi uh, zmátl tím, že nebo uh, vám to tam vyskočilo díky tomu screenu, asi díky těm obrovským tržbám a ziskům uh, v tom letošním roce, ale to se asi nebude, pravděpodobně opakovat. Jo jinak pomoc, pomoci akvizic. Což asi jim jde, jo, ale to je taky taková strategie, která někdy může být problematická, i když pokud rostou čistě do štířky, tak to asi velký problém nebude. Um, takže asi tak můj komentář. Nemám tady bohužel nějaké predikce na těch tržbách a na zicích. Asi je to příliš nezajímavá akce pro uh, analytiky v bankách. <laughs> Což většinou je dobrá zpráva. Ale říkám, tady prostě úplně, úplně to tam nevidím. no. Tak, dobrý den. Jaký je váš názor na společnost Google? Jaký je rozdíl mezi akciemi klas A a klas C, po případě kterou koupit? Tak ten rozdíl je jednoduchý: Ačko má jeden hlas a Cčko nemá žádný hlas. To znamená, pokud nechcete hlasovat, tak určitě kupovat ty Cčkové, které jsou levnější, ale ten rozdíl je tam fakt malý, s vámi pro zajímavost. Ačková akcie stojí kolik? 2445. A ta C. -čková. Co? To je dražší. Zajímavý. Cčková je dražší než ta Musím podívat historicky, teda, jak se to, jak se to vyvíjí. schválně, jo. Dejme si Google TA. Teď si dejme Google C. Tohle je ta No ono se to vyvíjí v podstatě pořád stejně, ale z nějakého důvodu se tady vytvořil docela velký spread mezi těma což teda nevím proč, jinak to vypadá, že historicky tady ta ta Ačková byla dražší, byť jenom o jednotky dolarů, ale teď no, tak teď samozřejmě jako vždycky vyšel do té no takže teď samozřejmě se je zajímavější ta, ta Ačková ale teda, to jsem, to jsem netušil, že je ten spread tak velký tady. Mě zajímalo, jestli na to, proč je tam tak velký. Máte-li na to nějaký názor, nebo se k tomu něco zajímavého četli, slyšeli, tak jsem s tím, že to teda nevím, co se, proč, proč, tady vznikla ta anomálie. Jinak můj názor na Google, co k tomu chcete říct, to fantastická společnost se skvělým produktem. Já mám jenom samé superlativa mám je v máme v portfoliu, je to jedna z mých větších pozic. Um, prostě obrovský moud, um, možnost generovat další zdroje příjmů do budoucna, monetizovat ty své produkty ještě mnohem více. Um, jo, riziko spojené s tím antitrust zákony určitě půjdou po nich, jako půjdou po Facebooku. otázkou jak moc velký dopad bude do budoucna. Samozřejmě budou platit asi vyšší daně, chtějí silně daně sáhnout v Evropě na ty daně a v, i v Americe, zdá se. Takže to jsou všechno negativa, ale dokud prostě ten produkt bude tak silný, jako je, tak ano, můžou v nějakým způsobem se to projevit na snížení marží, ale jinak ta společnost podle mého názoru ještě dlouhou dobu bude prosperovat a růst. Prostě. Jo, cena momentálně se podíváte na ten multiple takhle z rychlosti, tak 40, 40 násobek, 25 násobek, 22 násobek, další. letos teda se 25 násobek, to příštím v roce 22, já to nevidím jako něco, co by bylo nějak extra drahé, nehledě na to, jak moc investují samozřejmě do researche, do infrastruktury, Uh, jo, byly levnější, ano, určitě, ale jako, pokud to máte dlouhodobě uh, a nechcete to, to, to nějak, máte, čím, čím dlouhodobější pozice tam je, tak uh, za mě um, tím víc to dává smysl. Samozřejmě kupovat to teď a prodávat to za rok, to už může být docela rizikové, vzhledem tomu, že samozřejmě ta cena není úplně třeba nejnižší, ale, ale, ale já stejně nemyslím, že to nějak moc drazí, jako upřímně, no. takže. To je prostě skvělá společnost. A, tak, dobrý den, Jardo, Zajímal by mě váš názor na čísla, a čísla v Bloombergu na společnost Skills. A, co přesně dělá Skills? Skills je softwarová společnost, která umožňuje vývojářům her snadno do svých her přivá, přidávat funkce sociálního hraní a e-sportu. Společnost se zaměřuje zejména na mobilní hry, což je rychle dostoucí segment trhu. Mobilní hraní představuje odvětví v hodnotě 85 miliard dolarů a pro společnost Skills představuje obrovskou příležitost. Noví partneři společnosti Skills se stali například NFL, Playboy. Cena se odrazila od dna circa 13. Na, nej, na nynější 21 až 22 dolarů, jak to vidíte, vyděkuji za informaci a taky za to, co pro nás děláte. Tak, Karla, díky. Um, můžeme se podívat, Skills. Um, to bude asi nějaký novější titul, ne? Jo, loni dělali IPO. Těch dat tady k dispozici moc nemám. Ten biznis to je popsal, každopádně já jsem se tomu nikdy úplně moc nevěnoval, takže k tomu nějaký koment navíc asi úplně nedám a takhle um, ve ztrátě negativní cash flow, jo to, že jsou ve ztrátě asi je úplně normální při takhle jako dynamicky rostoucím segmentu, když se podíváte na ty odhady, tak čeká se růst trže po 63, potom nějakých 46%. Takže samozřejmě trh předpokládá, že ta ztráta nebude věčně. A žádný dluh 600 milionů keše, 8,7 miliardy market cap, no tak těžko říct, no. Kdyby se dostali do zisku, dělali nějaký aspoň těch, já nevím, 300 milionů, Um, tak uh, to může být zajímavé, třeba tam budou za, za nějaký dva, tři, čtyři roky a třeba ne, <laughs> uh, to se mi, to těžko se mi to hodnotí. bohužel, uh, ta historie tady není úplně silná a nevím, jak je to s konkurencí, jak moc dominantní postavení na tom trhu mají, jak moc nezbytní jsou, uh, takže tohle je tohle uh, se mi těžko, těžko odnotí prostě, protože úplně neznám. Tak, Lenka, dobrý den. Zajímalo mě váš názor na společnost Orange, třetí největší evropský telekomunikační operátor, obchodovaný na NISE. Akcie má aktuálně velmi zajímavou dividendu 9,4 Price earning přes 5, Price Book 0,8. Zadluženost, zadluženost je únosná. Fair value akcie se podle mnohých analýz pohybuje kolem 16 USD. Aktuálně je cena 11,5 dolarů. Největší tržby má v Evropě, především v Francii, 4,2 celkových tržeb, dále Španělsko, Belgie, Polsko, Slovensko, Rumunsko, ale působí i v Africe, Egypt, Tunisko, Maroko a tak dále, což může být do budoucna potenciálně velmi zajímavý trh generující růst. Aktuálně dělá Afrika něco přes 13% celkových tržeb. Další potenciál může být rozvoj 5G sítí, IoT, cena akcie výrazně klesla ještě před covidem na konci roku 2019, nicméně cena klesá dlouhodobě a popravdě se mi nepodařilo zjistit, co přesně je tím důvodem. Je to docela zajímavé podívat se na, je docela zajímavé se na rozdíl v ocenění amerických a evropských operátorů. Nůžky mezi nimi se začaly od, rozevírat v roce 2012, od té doby americké telkom a firmy narostly o 200%, zatímco evropské o 50% klesly. Důvodem je asi velká roztříštěnost kterou v USA, Evropa má dvakrát více operátorů než USA a tím pádem jejich ziskovost je menší. Jo, to bude na velmi pravděpodobně jeden z důvodů. Vzhledem k tomu, že sektor telekomunikací aktuálně vyžaduje velké investice 5G, to bude asi taky druhý důvod, je otázka, jestli je tento stav udržitelný a nepovede to časem ke konsolidaci evropského trhu. Jako zajímavost je to, že Orange získal v 7. v červenci. 2020 bankovní licenci pro africké západní pobřeží a spustil svoji mobilní aplikaci, která mimo jiné poskytuje mikropůjčky. Za půl roku nazbírala Orange Bank Afrika 356 tisíc zákazníků. Je to sice trochu mimo hlavní biznis telekomunikačního operátora, ale svědčí to podle mého o tom, že Orange vnímá Afriku jako zajímavý, rozvíjející se trh a chce se mu věnovat. V Evropě se významný důst očekávat nedá, tak hledají jinde. A kdyby nevyšla Afrika, tak biznis v Evropě je snad stabilní. Díky za váš názor. Lenko, díky za moc pěkně napsaný koment. Já mám pocit, že jsme se na ten, ten Orange už kdysi dívali, ale už je to asi docela dávno. Tu Afriku jsme tam taky nějak někdo, někdo se na to ptal, tu Afriku taky zmiňoval. Je to o nich docela známe. Já teda ty telkos úplně nevyhledávám, přiznám se, ale pojďme se na to podívat. No, generují spoustu spoustu hotovosti. Když se podíváte na ty cash from operation, tak jsme na nějakých 10, 12 miliardách. A spoustu toho taky proinvestovávají, což teda asi bude souviset s těmi investicemi do infrastruktury. Ty odpisy mají nějakých 8,5 miliardy. A no, tohle jsou ty, tohle je ten capex, takže samozřejmě společnost, společnost která hodně investuje, což je docela dobře, protože já nevím přesně, jako jak to v Evropě je s tou výstavbou 5G sítě, kolik to bude stát, jak dlouho se to bude dělat, ale v momentě, kdy oni dokončí ten svůj investiční cyklus a trošku s tím kapexem poleví, tak najednou ta uh, společnost bude generovat spoustu uh, volné hotovosti, volného cash flow. A když si vezmete, že se prodávají za 25 miliard dolarů, tak samozřejmě, spousta toho volného cash flow bude určena ke splácení dluhu. Ale i tak uh, ten dluh se nezdá být úplně nějak jako, jako děsivý. Jo? Když si vezmete, mají 13 miliard na ruce, řekněme nějakých 42, nějakých nějaký 29 miliard. 22 miliard, to je 10 násobek toho net income, který momentálně mají, to je docela v pohodě jo, při, při tom typu biznisu, takže to bych se úplně moc nebál. Aniž bych nějak hlouběji je studoval, tak souhlasím s tím, že ta value tam nevypadá úplně špatně. Jo. Otázkou je opravdu, jak dlouho, kolik, jo, kolik oni budou muset proinvestovat, jak dlouho to bude trvat. Než ty investice nějakým způsobem začnou omezovat. To by mě zajímalo. Ale takhle na první pohled, jo, jako souhlas s tím, že to nevypadá špatně. Jo, nějaký její desetinásobek net income, net ten aktuální, jo, a to tam, jak říkám, mají 8,5 miliardy na odpisech. Takže. Jo, jako co dělá ta akcie. To je docela pěkná korekce. Z nějakého důvodu. 10%. Co se tam stalo? Proč to kleslo 10%? Co se tam, myslím, nepsalo, ne, v tom komentáři. Jo, um, to je to samé, já spousta těch telekomunikací je, je docela zajímavý, když se podíváte na to AT&T. Tak pro zajímavost. Se prodávají, tady, tady toho dluhu třeba je. To je jedna z nejzadluženějších společností na světě, samozřejmě teďka tady se to bude hodně měnit, bude to, no to je zrovna blbý, blbý. To bude srovnaný, protože oni budou dělat ten spin-off toho WarnerMedia. A jdeme v Verizon. A to je zase jako hodně dobře fungující firma, takže tady bude jako vysoká, vysoká prémie si myslím. No jo, i když taky to není úplně, jo, 10 násobek, 11 násobek. No ty telcos nejsou, ty telkos nejsou drahé a to je občas tady ptáte i na ty utilities a to je vlastně taky jako trošku podobný segment v tom v smyslu, že je taky čekají obrovské investice, jo. Stejně jako ty telkos. ale zase na druhou stranu ty telcos aspoň už nějaké peníze vydělávají a mají nějaké volné jako cashflow, takže um, Rozumím tomu, že tenhle ten typ Jo, společnosti někdo třeba zařazuje do svého portfolia, jakož to řekněme lehce defenzivní akcie, jo, která má docela pěkný margin of safety. Konec konců viděli jsme i Buffetta, že říká hodně nakupoval ten Verizon. Takže jo, já myslím, že na tomhle trhu teď tyhle ty akcie určitě můžou valuačně jako dost vynikat. Jo. Takže smysl mi to dává k té Africe. Nemám k tomu žádný koment, ale jako vím o tom a Myslím si, že jako, jako zajímavá akcie pro určitý typ investorů, kteří říkám vyhledávají nějaký řekněme defenzivnější věci, něco, co dává nějakou dividendu, a proč ne, jo, nevidím tam nějaký úplně problém. A jak vás skončit ten investiční cyklus, tak fakt oni budou generovat moc, pěkné, moc pěknou hotovost. Tak to je všechno, i když vlastně ještě úplně ne, já jsem si říkal, vědomil, že já jsem měl ještě včera nějaký dotaz zajímavý na tom, E, gmailu a mi to dotazy, tak milíte chvilku, já se já se tady přihlásím Tady byl totiž takový docela zajímavý dotaz na jednu společnost od Tomáše. Tak, ahoj Arno, prosím uh, o váš komentář na tuto společnost po případě náhledu Bloombergu stržeb. Jo, uh, ta společnost se jmenuje Gulf Resources. Uh, Gulf Resources patří mezi největší producenty bromidu uh, na světě. Mezi konkurenty patří, uh, jaké společnosti, výrobní kapacita celka 46 000 tun rok 2017 před hurikánem Lekima. Aktuální cena 6900 USD za tunu, což je all time high. Společnost nemá žádný dluh a plus více hotovosti než je aktuální cena. Společnost obnovuje výrobu ničivém hurikánu Lekima, současně otevřeny 4 závody z 8. Při současných cenách a maximální kapacitě výroby možné tržby cca 320 milionů dolarů vydáno pouze 10 milionů akcí, odhadované tržby na rok 2021 jsou 45 a 45 až 47 milionů dolarů, zisk cca 4,5 milionů, odhadované tržby na rok 2022 jsou 100 až 150 milionů, zisk cca 15 milionů dolarů. Při konzervativním forward PE pro 2022 10, konkurence 30 až 50, odpovídá hodnota akce z 15 dolarů. Tomáši, já jsem se tak jako včera mrknul ještě, a rychlosti. Tohle je zajímavý, zajímavý uh, tip. Co mě zaujalo je obzvlášť že oni mají více hotovosti, než kolik mají market cap. A to je opravdu uh, zajímavá věc. Jo, my enterprise value mají minus 20, 21 milion dolarů. Um, jo, cash mají nějakých 96 milionů, market cap 64. Um, e, byl tam teda ten uh, hurikán, uh, tenhle má, jak jste psal. Každopádně, co mě trošku mate, uh, je to, že jim ty tržby... Uh, vteřinku. Ten Hurikán byl, mám pocit, v srpnu 2019, ale jim ty tržby teda dost výrazně klesly už v tom roce 2018. To už mě trošku zmátlo, nevím, co se tam jako, nebo v tom 17 dokonce, jo. tady prostě, jo, vidíte, jak, jak to šlo, 340, 23, ne, no, 3, 2, 0, 0, to se tam stalo, jako jo, to se, to se ještě tady, když se budu muset podívat a to se zjistí, to není zase tak problém. Ale taky jsem se díval jenom tak v rychlosti na ten, na ten guidance toho managementu, jak píšete, letos nějakých těch 45 47 milionů, příští rok v nějakých těch 100, 150, milionů, to že z 4,5 milionů, mají tu 10% marži zhruba očekávají. A vzhledem tomu, že by měli být v zisku, a vzhledem tomu, že se prodávají za, za v negativní enterprise value, tak to je zajímavý typ, co jste tady poslal. A zaslouží si, aby se na něj dneska ještě trošku víc podíval. Um, takže díky za něj. Um, jo, nemám, bohužel tady nemám žádné žádné výhledy na tržby ani na, ani na zisk. Na, na zisk. A každopádně... Říkám, musím zjistit, co se, co se, co se, stalo v tom roce 2018, proč se tam ty tržby tak propadly. Ale i tak jako... Proč se to pro boha prodává za 64 milionů jenom? My se podíváte na ten 2019. Tady bych to asi chápal, jo. Oni třeba byli ve ztrátě, tak jako čekalo se, že neviděla, ztráta bude dlouho, jak budou dlouho jako ztrátový. Ale to je zajímavý no, mrknu na to, nevidím tady nic co by mě vadilo, jo, jediné fakt proč, proč, proč ty tržby klesaly, tak už, tomu, už, to, už před tím hurikánem výrazně, takže tak, um, super, je vše, uh, děkuji za vaše dotazy a komentáře, no a samozřejmě pište dál a Zítra se uslyšíme znovu. Mějte se hezky a naslyšenou. A kdybyste někdo zjistil něco zajímavého k tomu Galo Resources, tak určitě hoďte do komentářů, jaké postřehy. Tak mějte se.